Patřičně vystrojen zimníkem, šálou, čepicí, rukavicemi, znovu vyrážím do terénu, abych si vyslechl další příběhy starých hospod. A těším se. Mou dnešní první zastávkou je Ostrava, na kterou nedají dopustit zejména milovníci industriálních památek. A i když se mezi ně úplně nepočítám, musím říct, že upřít osobitý půvab historickým i technickým objektům Dolních Vítkovic by zkrátka nebylo fér. Krásná je nejen letitá těžní věž, ale i budovy starých koupelen z konce 19. století, kde se horníci převlékali do pracovního a po skončení šichty z nich vyráželi spláchnout uhelný prach. Tím vším tady kolem by se ale člověk neměl nechat zmást. Neměl by podléhat dojmu, že Ostrava jsou jen samé průmyslové komplexy. Tak tomu rozhodně není. A já jsem si jistý, že v tomto městě najdu místo, kde se psala úplně jiná historie a kde je úplně jiná atmosféra. Třeba restaurace Urady. Urady, to zní hrdě a důstojně. Stojí tu už víc než 100 let. Jak to vlastně bylo s jejím založením? Dům byl postaven v roce 1908. Postavil ho pan Adolf Richter, který byl malíř a natěrač. Ten požádal koncesi a koncesi dostal až v roce 1910, a to na podávání jídla, výčep piva, vína, ovocného vína, přípravu kávy a čaje a provozování her, které byly v té době povoleny. Ale začala se restaurace provozovat až v roce 1913, kdy se tady nastěhoval pan Blasius Rada, který si pronajal tuto koncesi i tuto restauraci a začal ji provozovat. Na Ostravu tahle restaurace není zrovna dvakrát industriální, že jo? A tak se chci zeptat, jací lidé tady v průběhu času chodili a chodí teď? Tak restaurační zařízení Urady je svým způsobem atypické, hlavně v současné době, ale restaurací, které obsluhovaly, řekněme, klientelu spíše typu úředníků, vyšších báňských úředníků, inženýrů a podobně, bylo v Ostravě více. Bohužel samozřejmě ten vývoj za těch uplynulých, řekněme, 60-70 let Ostravu poznamenal a restaurace Urady je takovým tím jakýmsi posledním mohikánem starých časů. Ano. Já se ještě vrátím k tomu panu Radovi. Co o tom víte? On by mohl být vlastně příkladem nebo takovou abecedou kvalitního podnikání. Tady především na začátku byl ten podnikatelský záměr a to bylo dát Ostravě zvýšit tu rozmanitost nabízených piv a dát Ostravě zase něco jiného, protože jako pohybujeme se někdy na počátku 20. století. V okolí Ostravy a samotné Ostravě se nacházela celá řada pivovarů, velkých pivovarů. Měli tady svou klientelu, měli svá restaurační zařízení. Tady totiž vlastně na počátku 20. století dochází k takovému i zlomu v dopravě. Ti dopravci jsou schopni na poměrně velkou vzdálenost transportovat potraviny, aniž by došlo k jejich zkáze během cesty. To znamená, můžeme dovážet pivo i z větších vzdáleností, no a to je vlastně na tom Rada stojí a on dováží pivo z západních Čech z Plzně. Kdo tenkrát k Radovi chodil ze známých osobností? Tak především to byl velmi známý německý hudební skladatel Paul Hindemith, který má tady, že jo, tady pamětní tabuli, poté neméně známý ostravský herec Miroslav Holub, který mu tady dokonce nad jeho stolem visí obraz. Pamětní obraz hned za vámi. Ano. U Rady jsem se rozloučil a vydal se zase o kus dál. A popošel jsem až na samé horečky. Oblast nedaleko Frenštátu pod Radhoštěm bývala už od konce 19. století oblíbeným výletním cílem v Beskydech. Při svých toulkách sem rádi zavítali lidé z blízkého okolí, ale i ze vzdálenějších koutů naší vlasti.
Na Horečky se horečně jezdívalo dlouho, ale časem upadla tato oblast, spojená mimo jiné se jménem olympijského vítěze ve skocích na lyžích Jiřího Rašky, v zapomnění. Dnes se sem život zase vrací. No a to je jedině dobře, protože podívejte, je tady krásně, ale taky trošku zima. Tak já se jdu rychle ohřát. Kamna, teplo, útulno, co víc si může člověk přát. A když se dívám na vás tři, tak si nemůžu nevzpomenout na báseň Petra Bezruče. Já mám Frenštát tuze rád, neměl by se jmenovat městem u tří děvuch snad. Tak, milé tři děvuchy, jak se to stane, že tři dámy vedou hospodu? Tak úplně jednoduše. Prostě jsme se tady do toho narodili a žili jsme tady celý svůj dosavadní život. Takže jsme tady vlastně nasákli tím prostředím, nejenom tím okolním, ale i tou hospodou, protože tady vlastně babička s dědou bydleli od jak živa. Zmínil jsem Bezruče, ale můžu i Čechova, že jo? Vy tady sedíte tři sestry. No to sice sedíme, ale jsme ve skutečnosti 4. Aha, tak pán Bůh vám takto požehnal, že jste dokonce 4, jo? Ano. Koncem 19. století to byla atraktivní turistická oblast, že jo? Horečky. A proč Horečky? Lidi tady chodili s teploměrem v podpaží, nebo proč Horečky? To určitě ne, ale v tomto případě se jedná o malé hory, malé kopce. Aha, malé kopečky, Horečky. To je ale hezké. Už tu stála tato hospoda v tu dobu, v tom 19. století? Ano, stavba byla dokončena v roce 1873. Vypadala trochu jinak než v současné době. Postupně se dostavovala tak, jak se hospodě dařilo, nebo jak se rozmáhal provoz. A v původní část je za náma roubená, takže na konci 19. století tady hospoda už stála. A tahle je nově teda přistavovaná? Ano, ta je o 6 let později, jak říkám, hospodě se dařilo, takže mohli si dovolit přistavět už zděnou část, která sloužila jako sál a konaly se tady různé společenské akce, hlavně pro místní, pro horečkáře a lidi z města. Jak se tady měnili hosté v průběhu času? Tak z vyprávění víme právě z těch 40. let, že to byli hlavně místní, kteří chodili na výlety, na procházky, ale také takzvaní čtvrtkaři. Aha, to je co? To byli také místní hosté, kteří se scházeli první čtvrtek v měsíci, aby si popovídali, občas i ty karty zahráli, a protože se tady běžně v hospodě nevařilo, tak právě na ten čtvrtek jim babička navařila husy, napekla, pohostila, uvařila slepice, kuřata, a aby jim ten čas lépe ubíhal. No a někdy se právě zdrželi dlouho do večera, někdy ještě déle, někdy i do rána. A pak se občas stalo, že si je ty ženy šly vyzvednout, protože přesně věděli, kde jsou. A po roce 48 samozřejmě ani vám se nevyhlo znárodnění, že jo? Jak to bylo? No, takže podle našich záznamů v roce 50 už došlo k tomu znárodnění, kde vlastně ta hospoda přešla do státního podniku restaurace a jídelny. Naše babička s dědou tady nesměli pracovat, ale mohli tady bydlet. No a pak se tady střídalo mnoho provozovatelů a byla z toho nakonec 4. cenová skupina. Pak vlastně v 80. letech tady pracovali naši rodiče a v 90. letech se vrátil majetek naší rodině a od té doby vlastně se tady pokračuje. Při rekonstrukci měla hospoda na mále, protože odsaď utíkali zedníci, že prej tu straší. Co na tom je pravdy? A co to je, to straší ve vašem případě? Tak stalo se, že vlastně při té rekonstrukci byl jeden zedník na půdě, který tam spravoval ten trám a uviděl tam takovou siluetu. A docela se vystrašil a říkal, že už tady nevkročí a je fakt, že od té doby tady už nepřišel. Ono totiž v minulosti tady se dělala bílá magie. Určitou dobu tady dělali spiritistické seance, které se vlastně babička i účastnila. Podařilo se jim dokonce vyvolat ducha naší prababičky a občas se tady jakoby projeví to, že se tady třeba z ničeho nic začne houpat lustr nebo spadne něco, co by normálně spadnout nemělo, takže vždycky jakoby víme, že nad náma bdí ti naši předkové, tak se pousmějeme a zazpomínáme si jako lehce na ně a jdeme dál. Takže není třeba se ničeho bát.
Pane Martinku, vy k Janíkovi chodíte jak dlouho? No, k Janíkovi chodím víc než 50 let. Aha. Vy si pamatujete na toho původního pana Janíka? Určitě, já jsem byl s ním velmi dobrý, řekl bych i kamarád. Ano. On byl takový, řekl bych, veselý typ, takový ranář, vykládal nám všelijaké historky, jak kdysi dělal na Ukvaldech v oboře, jo, a takhle on tam dělal nějakou polesného nebo nějakou lesníka. Vy jste říkal, že byl ranař. Jak se to projevovalo třeba? Projevoval jsem se tady, chodili lyžovat, že tady naproti byl kopec Hrubčák, nebo je ještě, a tam byla lanovka, tak jsme tam chodili lyžovat a to bylo tak nějak kolem 70. roku, kdy jsme se vraceli zpátky, seděli jsme tam vedle v té místnosti, pač ta se jedině provozovala. No a přišel tady nějaký host, cizí turista a chtěl pivo. Pan Janík obslužil za pivo, měl to pivo zkusil, řekl, že je studené, že by chtěl ohřívaček. No, pan Janík šel, vzal haček, který se topilo v Petrách, takové Petrikama, nažal ho, spečil ho do piva a říká, tak, to je valašský ohřívaček. No. Pravá valašská kyselica, jedním slovem vzpomínka na moji maminku a její kuchařské umění. Tohle, halušky s mákem, ty vypadají taky jako od maminky. A také přesně tak chutnají. Když se zpívá u Janíka, je to v rytmu lidovém. Když se zpívá u Olínka, je to v rytmu underground. Tomu říkám obrat. Čau. Evičko, ty nejsi Olínek, Steve taky není Olínek. Jak to, že se hospoda jmenuje u Olínka? Hospoda se jmenuje u Olínka po původním majiteli prvním, vlastně po Olínkovi Vlasákovi, který tady fungoval několik, asi desítek let, si myslím, nevím přesně kolik. A po něm byl ještě někdo? Po něm přišel jeho syn Pavel, který už za jeho života mu vlastně pomáhal a ten právě nám to předal. Takže to tady začalo se psát historie té hospody někdy mezi válkama, asi v těch 30. letech. Pravděpodobně, já to přesně nevím. No, já myslím, že i dřív vlastně, že i jako ve 20. letech už tady byla hospoda, to nám tady sousedka říkala, že, která potom vyhořela. A znovu se vlastně, a postavila se znovu tahle ta jako větší hospoda, takže od 30. let. Steve, můžeš mluvit česky? Yes, I can. Jak se stane, že Američan se usadí ve Lhotce u Přerova? Jako samozřejmě to nebyl můj jako dětský sen, ale já jsem ani neviděl, které je Československo vůbec. A pak my jsme se potkali někde v Anglii, my jsme trhali jahody spolu. Aha. Jak jsem přišel sem, tak ona říkala s kamarádem a tak, on říkal, chceš jít na nejlepší hospodu na celém světě? Jsem říkal, tak dobře, tak jdeme na nejlepší hospodu na celém světě. Přišel jsem sem, to byl takový dým, takový, jako všichni tak hulili, že neviděl jsem až do konce jako stolu. Aha. Pivo trvalo strašně dlouho, já jsem říkal, to je, jako co to je za nejlepší hospoda na celém světě. Pak konečně... Pak to pochopil. Pak jsem to pochopil. Ochutnal se, bylo dobrý jako, jo? Pak to najednou to byl výborný. Tak vy si určitě pamatujete na toho pána, po kterém se hospoda jmenuje, na Olínka. Pro vás byl z těch starších pánů, který byl kuriózní tím, že vy jste byli vlasáči všichni, že jo, hašišáci, že vás vlastně přijímal, že jo, oproti ostatním. Proč potom jste založili nějaké kapely, ne? Jak to tady probíhalo, ta kultura? My jsme o Olínkovi vůbec nevěděli. Hlavně jezdili Jana a její spolužáci, kteří tenkrát měli 17 roků a ten jim tady nalil, pan Olínek, aniž by se jich ptal na občanky, takže na to konto my jsme se o téhle hospodě dověděli.
My jsme sem přijeli s kumpánama prakticky na jejich doporučení, na Janino a jejich spolužáků, vyloženě. Tak jsme se tady veselili, no a pan Olínek mu to vůbec nevadilo, jako to bylo paradoxní, protože jsme tady hulákali, skákali po stolech. A on byl v pohodě, on si tam stál, tak jak ho tam vidíte na té dolní fotce. On si tam stál, točil to pivečko, maloval ty kolečka do toho svého papírku a pak nás kasíroval, vyhodil a s úsměvem se s náma rozloučil. A tak jako byla to taková oáza svobody tady. Pro ty, kteří mrmlají a spílají mi, že jsem v té Ostravě zapomněl na horníky a jejich hospody, hlásím, že se tak rozhodně nestalo. I když dnes je v Ostravě už prakticky nemožné najít typickou hornickou hospodu, podařilo se mi tady objevit místo, kde ta horničina je cítit doslova z každého koutu. Až na růbež vagonu v Lahore Věrní Sobotě. O to můžeš si upravit, že si čuchnul v robotě. Můžu se vás něco zeptat? Synku, tady jsme na šachtě, budeme si tykat. No, dobře, tak... Já jsem Saša. Já jsem Pepa. Zdáš Bůh. Zdáš Bůh. Tak slouží. Proč je takřka nemožné v Ostravě najít hornickou hospodu? Podívej, řeknu ti to takhle. Jak se likvidovaly doly, ubývali horníci, tak samozřejmě i zanikaly hospody. Hospod je málo, horníků je málo, máme poslední důl, který budeme zavírat příští rok, což nám je strašně smutno, ale my se snažíme ty tradice dodržovat, udržovat a provozovat alespoň tuto hornickou hospodu. Ona nemá svou historii jako hospoda, ale ta místnost má svou historii, že jo? Toto byly koupele pro robky. Robky, které robily vlastně na dole, i když nefárali, a to konkrétně od roku 1950, tak robili u nás na třídírně. Byla to těžká práce, protože přebírali uhla, přebírali dřevo a proto se jim říkalo ograbule. Takže to byla koupelna pro ograbule, kde se samozřejmě po práci sprchovali. No věř tomu, že pro horníky to bylo povyražení, protože škrábali různě do okýnek a sledovali, ale to byly fajné robky, to byly velké robky, které museli těžce pracovat. Žádná druhá, třetí sorta, že jo? To byla první třída. To byla první třída. Já jenom doplním, robka znamená žena. Prosím tě, čím vlastně teda ti horníci v těch svých hospodách spláchli vždycky ten prach? No, čím jiným než mastí. Na to máme naše celůvky a sílíme se mastí, abychom spláchli uhelný prach. Věř tomu, že ten jeden z největších pivovarů se kvůli horníkům postavil na Zelené Rouce, aby bylo dost masti pro všechny horníky, který tady robili. Takže toto je mast, toto není pivo, to je mast. To je naše mast, kterou požíváme z celůvek, s pozdravem. Zdař Bůh. Zdař Bůh. Doufám, že nebude chutnat jako nějaké sádlo. Nějaké speciality co k jídlu? No, máme. Horník ten břuch musel naplnit, takže u nás se říká, že z kapusty břich bolí, ale z brije břiď vyje. A proto si dáváme spíš takové švanský bravka z brutvaňky, nebo si dáme nějaké kobzole, anebo bigus z Těšina. A dobrý, krásně to říkáš. Byl bys schopný to přeložit z kapusty břuch, břije, břiď, vyje, překládej, prosím. Je to asi tak. A tomu rozumíme. Protože každý horník měl zahrádku a měl samozřejmě nějakého pašíka. Tak je jasné, že z toho zelí, které se všude pěstovalo, a to tady všude rostlo, když si hodně je takové věci, tak samozřejmě ti bylo nevolno. No a brie, což je ovocná polívka, tak z toho vlastně většinou tě tak krásně pročistilo. A proto jsme si radši dávali toho čuníka, kterého jsme zabili, sádlo, bůček, něco jadrného a dobrého, aby ta mast zase krásně nám vypláchla ten uhelný prach. Jak oni dlouho ten prach splachovali? Prejže i několik dní a mezi tím si odskočili do práce, je to tak? Podívej, když byla dobrá partia, tak musela hodně fárat, hodně robit, hodně zarobila.
No a když se narodilo nějaké robce, nějaký malý horníček nebo hornice, no tak se muselo slavit. Když bylo posvícení, muselo se slavit. Když byl den horníků, museli jsme uctít naši patronku svatou Barboru a to jsme měli ještě svatého Prokopa. Takže těch oslav bylo. No a podívej, vy fáráš ve 2, ta noc uteče, ráno fáráš zase v 6, no tak někdy se to protáhlo. A hlavně, když byli za co pít a když byla dobrá partie, tak se robilo a pilo. A z dolu zase nahoru, na pustevny. A rozhodně tady není ani pusto, ani prázdno. Ani v létě, ani teď v zimě. Konečně název tohoto místa nemá s opuštěností nebo samotou nic společného. Mnohem větší souvislost má pojmenování tohoto místa s poustevníky, kteří na pustevnách v minulosti žili. Pravdou je, že byly doby, kdy pustevny zely tak trochu prázdnotou. Jejich nesporná krása přivedla členy tehdy mladého turistického spolku Pohorské jednoty Radhošť na myšlenku celou oblast odlehlých beskydských míst turistům zpřístupnit. Jejich snažení vyvrcholilo výstavbou útulen Libušín a Maměnka. A i když měli obě tyhle krásky v průběhu času několikrát na kahánku, stojí tu dodnes. A díky bohu mají stále otevřeno. Héda. Přijít do takové restaurace, to je jako vstoupit do říše divů. No já nevím, kam dřív s očima, jestli sledovat výzdobu interiér nebo tady ty usměvavé děvečky v krojích. Milane, já trošku se pídím po příbězích starých hospod. Jaký je příběh Libušína? Libušín už má téměř 120letou historii. Objekty byly postaveny na objednávku Pohorské jednoty Radhošťské a vlastně objednávka vznikla u stavitele Urbanka ve Vsetině, kde v tu dobu pracoval na praxi Dušan Jurkovič a dostal jako první zadání postavit objekty na pustevnách, Libušín, ve kterém stojíme, a vedlejší objekt Maměnku. Aha. Tyto objekty byly postavené v letech 1897 až 99, kdy byly otevřeny a zpřístupněny širokému množství návštěvníků a turistů na pustevnách. Proč to tady vypadá tak, jak to tady vypadá? Čím se inspiroval Jurkovič? Tak Jurkovič při tvorbě lidové architektury čerpal z lidových motivů. Jednak ze Zubří, jednak z Velkých Karlovic, protože když stojíme v tom Libušíně, trošičku je ve tvaru kříže. Potom čerpal v Čičmanech, na Slovensku, v Karlovici, v Rozenkově a tady po Beskydech a toto vlastně vtělil do těla těchto staveb na pustevnách. Libušín postihl v roce 2014 devastující požár. Tehdy se začal psát další, řekl bych až dojemný příběh této restaurace. Tady, jak stojíme, zhořelo úplně všechno. Zůstalo pár oborových tram po stěnách. Co se týče toho příborníku, nezbylo vůbec nic. Aha. My jsme vlastně příborník vytvořili znova, jenom z dokumentace a z fotek. Řemeslníci na tomto příborníku strávili tisíce hodin, protože my jsme při té rekonstrukci chtěli, aby byly dodrženy všechny tradiční technologie, to znamená ruční opracování, výběr dřeva ze zimní těžby. A co se týče vymalby, další stovky hodin na tom řemeslníci strávili. Šli jsme do vědecké rekonstrukce a co se týče barevnosti, šli jsme do roku 1899. Co se týče architektury, vlastně tady byly poslední úpravy architektury v roku 1925, kdy byla přistavena tzv. Parmová přístavba a kuchyň. Pane Pavle, mě Útulna zní daleko přívětivěji než třeba Horský hotel. Tohle je Útulna, že jo? Co to je Útulna? Útulny vždycky byly, nebo dřív se stavěly, že to byly takové budovy nebo místnosti, kde se přitulili nebo kde se udělalo přístřeší pocestným. Dnes se to dá říct, že se to dělá turistům, lyžařům. Možná, že dřív to bylo, že i ti pasáci chodili do útulen se zahřát v zimě, nebo když bylo nepříznivé počasí. V průběhu času, jak se měnili ti hosté, kteří sem chodívali a chodívají teď? Já myslím, že ti hosté jsou furt stejní, akorát stárli a mládli. Vidíte, že tady chodí malé děti, teď už jsou ti děti jako velké a už nám ukazují svoje děti. Jako. Venku je dnes hezky, ale když není
Slouží útulna za každého počasí, předpokládám? Libušín je otevřený 365 dnů v roce za každého počasí a můžu vám říct, že i když je škaredě, vždycky tady někdo přijde. Kdybyste kolikrát psa nevyhnal, jak se říká, ale tady vždycky aspoň někdo přijde na ten Libušín. Pěkně se tu povídalo, ale jak všichni víme, nic netrvá věčně. I když nad tím tak přemýšlím, příběhy hospod díky lidem, kteří je vyprávějí, vlastně věčné jsou. A vůbec nevadí, když si někdo občas něco přidá nebo ubere. Důležité je, že existují a že si máme pořád o čem povídat. A teď bacha, jo, protože já jedu. Pojďme. To frčí.